Nazdar, nazdar lidi, vítejte u dalšího let's play na hru Among Us. Máme tu další díl s medvědem, naším, že jo? Ano. Přesně tak, a už teď čekáme, je tady pirát, a je tady Ir starý, je tady pošťák, pak je tady ten pán, co sbírá tu rýži tam na těch plantážích. Jo. Máme tady uklízečku a jednoho skinheada holohlavýho, nemá čepicu. A nějaký potapěč a ještě nějaký uchylák. Vlkodlak. Jo, přesně tak. To jsou ti lidi, co se oblíkají jako vlci. A nebo vlkodlak, to nikdy nevíš prostě. Třeba tě kousne v noci a ani o tom nevíš a vysaje ti krev. Ale to jsou upíři, myslím, to jsem se spletl. Mhm. No tak tohle bude, to jsem zvědavý, co to bude za hru. To je strašně moc málo tásků. No asi je to nastavený, aby se tady hodně vraždilo, anebo rychle makalo. No asi jo, no. Ale to nemáme šanci nikdy dát, jestli se třeba někdo odpojí, to ty tásky nesplníme. No to strašně frčí, jako ty tásky už jsou úplně... Už jako se to hýbe hrozně rychle. Jakou máš barvu? Já jsem červený, protože jsem spálený od sluníčka. Co se děje? No co se děje, to jsem opravdu zvědavý. To by mě zajímalo, proč... Proč mě jako osočujou? No možná protože to ty seš. No, tak kurník šopát, to je špatný. Tohle už se z toho nedostanu asi. No, takže je to v prdelí, dámy a pánové, protože mě odhalili. Je to tak, no. Je to v čudu. Takže teď jdeme chránit medvěda. Páju. Mě zajímá, kde je ten druhej, postr, já se tě bojím. No, jestli chceš poradit, tak ti to klidně poradím. Jak chceš? No, je v elektrice ten zabiják teďka, já ti budu říkat, kde je ten zabiják. Je v elektrice. Dělá, že něco dělá, ale přitom nic nedělá, pozor na něho. No teda, ten se snaží jak maká, přitom nic nedělá, stojí na místě, lenoch jeden. Líná kůže. On nikoho nezabije. Ne, ten se bojí, já jsem jediný, kdo tady řezal. Protože tak ty jsi zvyklý, že ho na vesnici je třeba králíky zabít a takhle. No, teď jsme měli na porážku prasátko a byla zabíjačka, že jo? Jedno. No, zabili jsme 10 prasat, protože my tam máme takovýho chlápka, on má 300 kilo a on sní třeba 5 prasat na jedno. Kolik kilo celkem? Ty člověče, to je tak jedna tuna, no. On má strašně velký břicho, mu se to tam vleze všechno. On je strašně jako tak na tyhle věci, no. No, tak ten tady kouká na monitory, ten tady pobíhá a zvrhl, on právě někoho zavraždil, ano je to tak, zařízl ho, kost vylezla a ještě jsem ventnul, tak to jsem zvědavej. Co na to lidi? Ano, medvěd Pája má pravdu, je to bílej, já jsem ho viděl, zabil mě. Ventnul se, napiš to, napiš, že se ventnul ten parchant. Já
Vím, že tam píše, že černý je podezřelej, že vypadá jak uchyl, co se převlíká za vlka, ale je to bílej. Zabil a ventnul, přesně tak. Tak doufám, že... Já si myslím, že by to mohlo vyjít. Ale... Málem to chtěli hodit na tebe, medvěde. To by mě rozbručali. Dáme hrát znovu. Ano. GG. GG, přesně tak. Sice jsem prohrál, protože jsem byl imposter, ale nevadí. Ty to tam nahráš už dnes? No jasná věc. Po tomhle videu, po tomhle nahrávání to tam hodím. To víte, já jsem pěknej rychlík. No, to nevím, no. No dobře, no, tak trvá mě to, musím si dát třeba 10 kafí, abych byl rychlejší, že trošku, no. Sice mě pak srdce málem přeskakuje, lítá mě až do krku, ale to víte, prostě to tak funguje. To je ten kofein. Šemel, jsem četl Samuel. Samuel? Ano, ano, Samuel. Aha. No, tady máme benzín, ten by se mě hodil do motorky. Já nejezdím na motorce, já jezdím a nazdar medvěde, a medvěd mě zabil, no to si děláš prdel. A ještě se ventil. Medvěde, medvěde. Ty máš spát, zimní spánek čeká, co mě zabíjíš? No jo, no. Stejně můžu dělat tásky i jako duch, takže mě to nevadí. No ne všechny. Takže už víme, že medvěd je zabiják. Tak to jsou zvědavé, jak se z toho vykroutí. To by zkoukal, ale on to nahlásil bílej, no tak to řeknu. No tak medvěde, to nevypadá dobře pro tebe. Musíš se rychle vykecat z toho. Ne, já nesnáším takovýhle lidi, co prostě nahlásí, když impostor nahlásí impostora, takže já ho nahlásím taky. Tak to je pěkný zrádce, ale. Ojojoj, tak tohle bylo drsný. Já prostě, počkáme se do další hry, já nesnáším, když impostor nahlásí impostra, abych prostě zabíjela. No. Nevím, jestli to zajímá diváky, jak to bude pokračovat dál. No, možná dojedu tohle kolo jako duch a řeknu divákům, jak to dopadne. A... Já doufám, že toho bílýho fakt nahlásej. Tak, budeme si přát. A už je tady emergency meeting. Tak, to chci vidět. Je to tu. A ozvala se Laila jako první. Co, co? No nic, tak pište. Jste nahlásili, tak pište. No asi. Nic se neděje, sorry mistake, no to nevím. To chyba nebude, určitě nebude, uvidíte, vyhodí ho. Teď ho vyhodí ho. Nevyhodí ho. To jsou sráči. Vyhoďte ho, říkám vám to, že to je von. Nenahlásila bych ho, kdyby prostě mě nenahlásil, ale nesnáším. Impostor nemá nahlašovat kdy impostora. No, porušil pravidlo impostru, že jo? Mhm, za to musí pikat. Přesně tak, odpiká si tvrdý trest, půjde dělat do uranových dolů. Právě zavraždil čokoládu a ventnul se, no to si děláš srandu. A ventnul se určitě někam být. Čokoládo, nazdar, už jsi mrtvej, dárek. Jsi nešťastný, co?
Tady je čokoláda. Zastavte ho! Jo, jde vraždit dál, je to... On se vrací k tomu, on nahlásil to mrtvý tělo, to si děláš prdel. To je fakt hajzl. No to je hajzl, tohle je to jako bez servítek. Kdybys na to šel nadspojit, tak už tady házím na dávky, protože jsem fakt nasraná. Bílá svině to je. No, přesně, běžte do něj. Že se vykrucuje. Bílá. I saw white. A vypadá to dobře, vypadá to dobře. Bude potrestaná Laila. Ano, za to, že mě nahlásila. Perfektní. Dopadlo to dobře, vidíte to, dobro vítězí, to je důležité. Boží mlýny melou, pomalu, ale jistě vám řeknu za života. Přesně tak a tímto ukončujeme dnešní díl a budeme se na vás těšit na další. Takže tam hoďte like a odběr, ať vám slepice snášely vajíčka. Nazdárek. Zdravíčko.